Malíř Samouk, talentovaný a svébytný umělec. Viktor Hohaus byl s Prostějovem spjatý přes 50 let. Stal se jeho jakýmsi výtvarným kronikářem. Zachycoval jeho atmosféru, proměny i pulzující život. Narodil se 30. srpna 1889 v Brně v rodině Stolaře. Potom žil v Rousínově. Kreslení jej přitahovalo už od dětství. Po vyučení se soukromně vzdělával u malíře Samuela Brunera. V Prostějově se poprvé objevil v létě roku 1914 s akademickým malířem Aloisem Kalvodou. Kalvoda byl dalším Hohausovým učitelem. Prostějov mladého umělce okouzlil natolik, že se sem nakonec odstěhoval. V průběhu první světové války byl u 8. brněnského pluku v sedmihradské Sibini. V letech 1924 až 1928 působil na Slovensku jako spoluzakladatel Tovaristva výtvarných umelců Tatran ve Vašci. Tvořil v duchu impresionismu, expresionismu a fauvismu. Na přelomu 20. a 30. let se přiklonil k sociální tématice. Především byl ale krajinářem. Krajinu chápal jako životní prostředí člověka určité doby. V jeho tvorbě najdeme zákoutí Prostějovských ulic, náměstí, motivy průmyslového města i periferie. Maloval také krajinu v okolí Prostějova. Vedle Oldřicha Lasáka, Antonína Kameníka a dalších patřil také k malířům prostějovských židovských uliček. Jeho obrazy vám zprostředkují pohledy do židovského geta za kostelem. Najdete tu hrbolaté uličky, domy s pavlačemi, stará zákoutí, hradební ulice. Z malířských technik uplatnil olejomalbu, akvarel, pastel, kvaš, perokresbu a temperu. Známými tvůrčími místy byly jeho ateliéry v hostinci pod Žudrem, v ulici Karlov a v Mostkovicích. Přes 40 jeho obrazů zaplnilo hned tři sály Prostějovského zámku. Pocházejí ze sbírek muzea a galerie v Prostějově, městské obrazové sbírky i od soukromých vlastníků. Nejstarším vystaveným obrazem je děvčátko z Vašce z roku 1925. Tím nejmladším jsou běsi z roku 1981. Toho roku také Viktor Hohaus 12. ledna ve svých 91. letech v Mostkovicích zemřel.